Dovolte, abych vás všechny pozdravila při příležitosti 24. ročníku ankety Zlatý Amos. Zlatý Amos si mě získal. Jsem ráda, že žáci mohou jednou ročně hodnotit své učitele, hodnotit je s respektem, s láskou. A to je ta největší hodnota této ankety. V tomto je jedinečná. Jsem ráda, že už si získala srdce mnoha žáků, mnoha učitelů a také cenou tradici. Věřím, že i letošní ročník bude úspěšný a že samozřejmě vyhraje ten nejlepší. Takže všichni se prosím zapojte do ankety, všichni posílejte své hlasy, své tipy o nejlepšího učitele na www.zlatyamos.cz.